Já chci dát výpověď v práci. Mám práci. Pracuji jako učitel v autoškole. A je to práce s lidmi, že jo? To mi kamarádi často říkají, že to máš v pohodě, to je práce s lidmi. Ne, to není práce s lidmi. To je práce s 18-letýma holkama. To jste s nima konstantně, celý den v autě s 18-letýma holkama. Já už jim vůbec nerozumím. Já nevím, co jim mám. Oni se se mnou chtějí povídat, já nevím, o čem se s těma mám povídat. Já jsem nedávno volal jedný slečně, teda studence, abych se s ní domluvil na jízdách. Ona je z Litvy a jmenuje se Jarošante Vajtikunene. Když jsem šel to jméno, tak si říkám, jo, tak to chce mi dejte, Jarošante Vajtikunene, protože to jim připomíná, já nevím, jako, musím vám něco říct, co je, pane doktore, máte Vajtikunene. Dobrý den, abych si dal jedno Vajtikunene. A dáte si to i s Jarošantem, no samozřejmě. Takže jsem jí volal. A ona zvedla telefon. A víte, jak někomu voláte a on zvedne telefon, ale s někým mluví přitom. A dořekne mu větu a pak až řekne halo. Tak jsem jí zavolal, ona zvedla telefon a v tom telefonu jsem slyšel, no a pak jsem mu lízala koule. Halo? Dobrý den, Jarošante. Tady Tigran. Jo, dobrý den. Neruším vás. Ne, já jsem tady zrovna s babičkou. S babičkou, jo. Jo, zrovna jsme tady, se tady bavil o tátovi. Takže co byste... To prostě je hrozně. Já už tam nechci pracovat. Tohle už nejde. Mě ani řízení nebaví už. Mě předtím, když jsem třeba dostal řidičák, že v 18, až to třeba nějakých 25, mě to hrozně bavilo, dokud jsem nezačal pracovat v autoškole. Jsem hrozně rád řídil auta, teď už to nesnáším. A přitom jsem dobrý řidič. Já jako dodržuju pravidla, jak pracuji v té autoškole, tak vím, že jako spoustu nehod, že jo, takže dodržuju pravidla, pouštím chodce. Akorát teď poslední dobou nevím, proč pouštím chodce a oni nechtějí projít. Protože tam vždycky zastavím a říkám to a oni prostě... Nedávno jsme takhle jeli s Jarošante a to bylo hrozný Vajtikunene, ona úplně... My jsme jeli, zastavili jsme na světlech, na červený a víte, že auta autoškoly se rozjíždějí pomalu, protože ty studenti se učej. Je to normální, oni se učej, takže se to rozjíždí pomalu pouští tu spojku, že jo, takže když tam blikne zelená, tak to auto autoškoly jako pomalu, že jo, a některý řidiči jsou netrpěliví, takže na vás troubějí a já tomu nerozumím, proč to, jako čím se tím pomůžou, že jo. Takže dělej, uč se rychleji. Prostě to nemá žádný význam, jo, trouby, to je jako prostě elektronická evidence tržeb, to nemá žádný jako odůvodnění. A mě to hrozně štve. A teď jako jsme tak, takhle rozjížděli a za námi zatroubilo auto. A já jsem byl v ten den nějaký hrozně naštvaný, takže jsme jako takhle odbočili doleva a to auto odbočilo takhle vpravo od nás, taky do pravýho pruhu. A já jsem na toho, když jsem viděl toho řidiče, tak jsem na něj ukázal flakáče takhle. A on takhle odjel a teď vidím, jak zabrzdil, otvírá okýnko, tak jsem taky otevřel okýnko a teď jedeme vedle sebe. A on vykoukne z toho okna a říká: na koho jsi to ukazoval, vole? Což je dobrý, že začal otázkou, že jo, protože co kdyby náhodou to nebylo na něj, že jo, co kdyby to bylo na někoho jinýho. Ale já si myslím, že jsem docela dost specificky jako to namířil na něj, že my jsme měli oční kontakt přitom, takže myslím, že on jako pochopil, takže to bylo úplně zbytečný. A já mu říkám, no na tebe, proč troubíš, nevidíš, že jsme auto autoškoly? A on mi říká, ale já jsem netroubil. Takže tenhle spor jsem prohrál. Nijak to nezachráním, že jo, nevím, moje vina, že jo. Takže neříkám nic, koukám na něj prostě a on říká, no, vole, cikáne arabskej a odjel. To spojení těch dvou slov, to je cikán arabskej, to je asi to nejhorší stvoření v České republice, že jo, cikán, to je to
jsem nejhorší, co může být. Prostě. Ale protože já, mě to nevadí, já dokážu ocenit dobrou nadávku. Opravdu. Že. A tohle bylo úplně... To zní jako... Takže si otevřete učebnice na straně 3. Dneska si řekneme něco o cikánu arabském. Cikán arabský je parazit, který má i příbuzné parazity, jako je negr černý, nebo muslimák arabský. Takže snad jsem vás nějak poučil o nových nadávkách, které můžete použít, a přeji hezký večer. Díky moc.